Lupiči, lupiči, já tady mám sekeru, vypadni, vypadni pryč. To jsem napísek. Kdo? No, tvůj synovec. Já, synovec? No, vnuk. Co to je za slovo? No, to je od táty, já jsem. Ježišmarja, mám dostal infarkt, musím sednout. Ježišmarja, počkej, já ti něco donesu. Ježišmarja. Bože, no, co to je? Našel. Já už myslím, že začala válka. Ne, to ne, jsou mo- to ne, to já nemůžu, já mám vysoký cholesterol, já nemůžu tohle jít. Ale dej si, ještě mlíko si dej. Mlíko už jsem vypil. Z roku 92 mlíko. Mám ho tady díl. A to není úplně zdravý. Ale mě to pomáhá na to, na prdíky. Dědo, ty budeš prdět. Počkat, jak jako dědo, já nemám žádnýho toho vnuka. Máš Karla, syna. Jo, Karel! Počkat, Karel Hynek mácha? Ne, ten je mrtvej. No to je taky můj syn. Ježiši Maria, já mám takový dotaz. Proč jsi takovej opálenej a tata je takovej... Víš, já se hodně sluním, já hodně chodím na zahrádku. Okopávat řetkvičky. A proč máš ten divný účes? No, to je dlouhá historie, to si posaď. Ježišmarja, proč máš tak velký oči? Jan, co si tady budem hrát na karkulku? A ty seš kdo? Karlíček, nebo? Ne, já jsem Matýsek. Jo, Matýsek. Počkat, on má Karel dítě? Kde ho vzal? No, já z Babyboxu, já jsem adoptovaný. Jo tak, já jsem si říkal, protože Karel je neplodnej. Teda, je strašně smutný. Počkej, já se tady musím vyplnit sportku. Jedu, nesázej. To já sázím už dlouhá léta. No, a vlastně proč jsem tady, on mě poslal za tebou na výlet a my jsme se dlouho neviděli, já jsem to během toho měl spoustu narozenin, takže dostanu nějaký dárky. Dárky? Počkej, já se podívám do spižírny. Já vlastně nemám spižírnu. Já se podívám. Ježišmarja, co tady v hrabu. A tohle je starý, ale... Dobré, tomu bude stačit. Stejně ho neznám. Nevěřím tomu, že to je nějaká moje rodina. A Matýsku, tady! Našel jsem tvoji kytaru. A já ji hledal. Tak 2 roky. No, tady máš dárek. No, tak to bych se na to podíval, co to bude. Fakt jsem si dal záležet s tímhle darem. Vysílačku? No, vysílačku, to v 1945 jsem ji používal. To bylo za války ještě, ne? No, to bylo za války, já jsem zažil všechny války, co byly, i stoletou válku, která trvala 100 let. Opravdu, nekecám. No jako ten účes by k tomu seděl, no. Ne, to mám ještě od starého Klementa, tenhle účes. Když jsem mu urval hlavu, palcátem. Ježišimaria, ty jsi byl husita? Já jsem byl úplně všechno. Ježišimaria, pane bože, je vidět, že jste stejný. Já jsem spáchal i atentát na Heinricha. Proč na mě s tím vysílačky mluví německy? No to jsem se tě chtěl zeptat, je furt prezident Adolf? Jaký Adolf? Jaký prezident? Teda Adolf. Jako myslíš toho s tím knírkem a patkou? No, to je on. Ten je mrtvej. Fakt? No. To jsem nečetl v novinách. No, teď už je to dávno. Aha, to by dávalo smysl, proč sem chodí ta furt ta pošťačka a já po ní házím granát. No, jinak co teda budem dělat, Matýsku, to já bych si teda pro tebe měl něco připravit. Pojď rovnou za mnou, oni mi sem tady postavili nějaký tajemný přístroj, já si myslím, že to je teleport do minulosti, tohle. A nevím, jak to funguje. Děda, teď na tom je napsaný, že to je grill. No já vím, ale já nevím, co to znamená, to grillal. To opíkáš maso. Maso? Já tady mám ještě starou fretku, jako mám do níst, máš chuť? Ježiši, ne, nemám chuť, jakou nechci, já nechci žádnou fretku, ježišmarja. No, dobře. Já ti zatleskám, ale žádnou fretku se mi tahej, ježišmarja. No a jak to teda, jako co to je? Temp, jako tempo nějaký? Mám nasadit, nebo? No, to je to,
No, tupně. Sukně? Ne, sukně, ježiš, jo, ty jsi sukničkář? Ne, já nejsem, co to ani znamená, to je nějaký zaklínadlo. Ne, to je abrakadabra, ale to, tady si prostě navolíš teplotu, dáš si tam nějaký maso hovězí nebo kuřecí, ugriluješ to, potom ti z toho si dáš dobré jídlo, třeba jako tohle. To jsi vytáhl z kapsy? Ne, z grilu. Aha, no tak tam připrav pár porcí, já se potřebuji i odpočinu, a tebe budu já mezi tím zapálím to, tady krep. Já jsem ti tam dal jídlo, tak než je to, ježiči, Maja, vem si to, vem si to. Jo, jo, já už si to, to nejde, to smrdí. Ježišmaja, už to je spálený, jo? Matýsku, přišel mi nějaký dopis a já to blbě přečtu, můžeš mi to přečíst? Proč jsem u tebe našel tohle? Ježišmarja, na to radši nešahaj, to je nebezpečný. To máš na holuby, že jo? No, ježišmarja, Matýsku, polož to okamžitě, tam jsou ještě ostrý náboje a už jsou bez tak prošlý. Polož to radši. Prosím tě, tady mám ten dopis. Hele, Lukáš, já to nevidím, abych si měl zajít k tomu kočnímu. Stojí tam od Karla. Postaráš se o Matýska, dobře ho krm a nedělej blbosti. Tak to bude asi nějaký omyl, já žádnýho Karla Matýska neznám. Ale já jsem Matýsek. A jo, vlastně, ty seš Karlík, ne, Matýsek. Ne, já nejsem Karlík, já jsem Matýsek. A jo, už mi to dává smysl. A tady je drobným písmem, že mi máš dát kapesní. Tam... Ježiš, mě to spadlo do vody. No, tak to tam určitě nic takového napsaného nebylo, tak hele, co to maso, prosím tě, aby se to tam nespálilo. Dones to ke stolu, najíme se. No, tak počkej. Já si jdu vzít ještě nějaký prášky na hlavu. Kam já jsem je dal? Tady k televizi. Jo, to je ta nová, kterou mi tady nainstaloval, tu taky nevím, jak se zapíná, to mi snad Matýsek potom pomůže. Jídlo. Něco na hlavu, tady na kosti, na nervy, na oči. Na uši a poslední na ty moje záda, tak. Moje ranní rutina je hotová. A co to je? Bistek. Počkej, já si chci řídit. Tak, já tady takhle sedím s chábem, dáváme si tady chálec. Co to je, Matýsku, co to je to chába? To je chába, chábe, to je to kamarád. Chábre kamarád? Jo, to je chlák. Ale já jsem tvůj děde a nejsem tvůj chába. Na ženy to sledující. Nás někdo sleduje? Matýsku, pojď honem domů. Ježiši, děda, to je přes internet. Interport? Matýsku, ty mi toho musíš ještě hodně vysvětlit. Děda, co děláte mi často? Já jsem kopl loptu. Hej, parkanti! Kolik? Ježišmarja. Tady zas nikdo není, oni mě tady furt to. Co je lopta? To je tady na stole lopta. Míč? No, nebo to kulatý prostě. Kam mi zmizelo jídlo, já jsem ještě ani nedal si sousto. Já myslím, že ho ukradli ty děti odvedle. Já je zapálím. Ježiš, jen to ne, teď žijeme v roce 2022. No počkat, co? Dědo, kolik tě? Mně? Počkej. Heinrich, ten faraon. No, hodně. Jaký faraon? Ježišma... Jseš v pohodě? Já se do toho asi strkalo. Za mých mladých let? Vždycky pomohlo tohle. Já! Neboj, Matýsku! Matýsku! Já tady budu, já tady zůstanu, to je dobrý. Co tam děláš na tom autě? A to jsi mi neřekl, že máš takovýhle fájo. No, ale blbě se mi do toho leze. Můžu řídit? Ne. Ale Karel mi to dovoluje, teda táta. Ale já to mám jenom na to, abych na tady starý báby jako ukázal, že mám káru, jinak já to neřídím, já ani nevím, já jsem naposledy jel v tanku. Na nějaký starý báby, tam to vypadá, že je nějaký dětský centrum jenom. No, tam to taky mám moc rád.
Tam si vždycky chodím hrát s dítičkama. A nemáš tam zákaz vstupu? Nemám, já tam vždycky nosím dárečky. Co jsou ty dárečky? To je fuk. No, seš najezenej? Jo. Tak pojď, já tě provedu po mém baráku. Tak, tady je kitchen haven. Cože? Kuchyň. Jo, kuchyň, nějaká malá. Tady maluju různý to, čáry. Jo, tak tady čaruješ, jo? Tady čaruju. Tady mám, television. Cože? Ale, televizi, ale oni, já jsem tady měl tu svoji oblíbenou černobílou bednu a oni mi to vyměnili za tohle, já vůbec nechápu, jak to funguje. Chceš tam mít černobílý? Já to chci hlavně zapnout. Tak počkej. Ne, to už jsem zkoušel a přivezli mi novou, to nebude fungovat. Ježišmarja, dobře. Počkej, tak to zapni. No já nevím, jak to fungovat. Tady tlačítkem, tady vpravo, dole. Aha. Ježiši! Jo, no vidíš, máš to zapnutý. A proč to děláš na kočky a psy? Já jsem to v životě ještě nezapl. Aha. No, tak. Prostě tady mám to. Obejváchen. Obejvák. Obývák. Tady mám nějaký knížky. Mein Kampf a tak. Cože? Co, Matýsku, Karlíku, Matýsku? Jsi mi koupil Minecraft? Minecraft. A co je Minecraft? Ale to je na nohy vyprávění. Aha. Tak to já mám taky hodně vyprávění. Jo, tak mi to můžeš vyprávět, až budu spát. No, dobře, jinak tady mám komoru. Jo, to je ale koupelna. Koupelna, ne komora. Tak jestli skladuješ okurky ve vaně, chodíš se koupat. Okurky mám Heiselfagenem. Tak, no, to je... Jde vidět, že seš můj, já jsem se taky nestyděl kadit před ostatníma. Tak jo. Ježišmarja. No, tady je žebřík, ale tam moc nelezu, protože vždycky si natrhnu vždycky si na to, jako je to náročný. Ježiš. Pán, to dáš? Tak. Tady spím já v maskáčový posteli. Pěkný, ukáž. Přímo tady tahle ta peřina. Jak je zelená, tak to je ze stanu, kde jsem zabil, co? Nic, no, pak tady teda by si mohl jako spát ty. Jo, počkej, ukáž. A nebo můžem spát spolu. Ne, to je dobrý, ale to bys mi musel masírovat záda. Ne, já si sem hodím takhle spacák a budu si tady ležet. Matýsku, Karlíku, no, tady... Do tohohle nelez, tam mám fakt tajný věci, tam to ne, jo? Tady tohle ti, můžeš cokoliv v tomhletom baráku, ale do tohohle fakt nelez. A co tam je? No, já když ti to neřeknu, tak ty tam vlezeš a když ti to řeknu, tak tam taky vlezeš, takže to necháme spíš býti. Tak mi to řekni, já to nechám býti. No, mám tam ještě něco z německý říše a... Je to vzácný a nesmí se to dostat ven. Že ty tam schováváš Adolfa. Ne. Ne, to ne. Ale chodil jsem s ním do školky. Ježiši, moje noha. Dobrý. No, kdybys chtěl, tak tady je jabko. Sice trošku zhnilý, ale tak to nevadí. Více vitaminů. No, proč já z toho se poslyším nějaký křik? Cože? Já z toho slyším nějaký křik? To se ti zdá. No, tady je takovej potůček. Tam... Co si jste, že to je kanalizace? Jdeme dál, no, tady už jsi byl, takhle. No, tady jsem přijel. A tady okopávám zahrádku, různě. Proto je to tady takový, jaký to tady je. Vypadá tak v džungli. No, no jo, džungle. Ty jsi byl v džungli? Co je džungle? Dědo, jdeš se džungle?
Já Džanglí znám. Mauglí? No, to byl můj domácí mazlíček. Tebe, ty chceš prášek, počkej, já dojdu. Ne, já nechci žádný tvoje prášky. Já mám na všechno prášky. Ježiši moje, ale teď já se z toho No to, to, na to mám taky prášek, pojď. Tak to nechci. Ne? Ne. To já ale si zase musím sednout, Matýsku, pojď, pokecáme vedle. No a jak se vůbec má Pavlík, teda Karlík? Jo, Karel, kde je Karel? Ty už jsi jak já. Ale na to ti dám prášek. Ne! Karel, ten se má. Jak, je chudej. Bez práce. Nejsou koláče. Vy jste fakt stejný. No a on má ještě jednoho dědu. Jo. A ten se má jak? No, bláznivě, skončil blázinci. Dobře mu tak. Cože, já jsem ho měl rád? Ale já ne. A proč ne? Protože vždycky vyhrál v bingu. Jo, bingo. Tak to jo. Je to ještě hezké, kdo hraje. Nebo, je to bingo, bingo, bongo. Já nevím, já už to mám taky, to guláš. Já taky teďka bingo, bongo, ping-pong. To je to samý, tik-tak, bum. No, tik-tak, bum, to znám. Dědo, nepojďte si to zase něco s dvěřetelou. No to a s čím jiným? Tam byl tik-tak, bum. Ale tohle je hra s bombou. A dětskou bombou. Aha, no. A co to, a co, co ve škole? Jo, učí mě, Karel. Furt vás tam třískaj? A to už je dávno zakázaný. Co? Já jsem měl učitele pana Třísku a ty ho ten mě řezal. Cože, mistra Třísku? Ty jsi byl želva ninja. Já jsem s tebou želvy nepásl, Matýsku, já myslím pana Třísku, to byl učitel, tyjo, ale ten měl proutek, to byl šílený. Dědo? A byl trochu jaký, proutník. Jaký proutek? No, proutek. Zpátky k těm želvým ninjam, proč jsi teda mavej a ne zelený, a kde máš krunýř? Matýsku, ty jsi začal brát drogy? Jaký ne. Krunýř? Vždyť jsi říkal, že jsi byl želva ninja, že jsi tě učil Ale ne, nebyl jsem žádná želva. Jo, ale jako reflexy na to máš. Cože mám? Nic, že jsi rychlej jako želva. No, počkat, želvy jsou pomalý, ale... No vidíš, že ti to došlo. Ale našel jsem doma u tebe ještě tohle. Ježiši, jít na tý občance. Ty tam vypadáš úplně jinak. Co to je? To je tvoje občanka. Ne, to není občanka. To je vstupenka na tábor. Do tábora. Dědo, radši už neříkej, jaký tábor. No já jsem pracoval na takovém táboře. Dědo? No? Žádný tábor nejsou už. Ne. Ne. Aha. A co v té škole probíráte třeba? Já tam jsem sám, mám učitele jednoho soukromýho a ten mi leze na nervy, protože to je můj otec. Tak ho zastřelí, počkat, on tě učí otec? Jo. Taky jsem ho učil já. Počkat. Cože? No, chvilku ale. A jak jsi ho učil? No, různě, třeba... Se zbraněma. Já si přece skočím. Jo, já počkám tady. Mě bolí koleno. Co to? Co to bylo? Já jsem to věděl, že jsi tam schovával. Tohle to tepe. Já jsem věděl, že to tam schovává. Ježišmarja, to je moje kárka. Nech toho. Přestaň, Matýsku. Přestaň. Já to utopím. Ne, to byla Marika. Jaká Marika? No Marika, můj vozík. Ty jsi zlozil na traktoru? Ach, teda, ne. Na sekačce? To byla moje Marika. Jedo? No. Jak jsi splodil tátu?
No. Doufám, že ne s Majkou. To už je dlouho, ale jestli si vzpomínám dobře, tak to bylo tenkrát na západě. Byl kovboj a jezdil si za indiánama? Ne, ale spíš to, spíš... Ani jsem ho nechtěl. Ale tomu neříkej. Takže on je... Ty koktáš, počkej, já ti dám prášek. Nechci žádný prášek, sakra, přestaň mi vnucovat své prášky. Ale tak ty koktáš, na to mám prášek geniální. Koktonal akus. Počkej, já si to přečtu. No, ale moc se tam nehrabej. Tady stojí ojal aktus. Kaktus? Ne kaktus, aktus. Aha, tak to bych ti asi neměl dát, no. Kde jsme to skončili? U DiCapria, ty jsi mu šlohl z kajakou kam. Jo, pojď, jo. Ne, to mám za nejlepšího střelce. A co ty, máš nějakou čajku? No, mám holku. Jo, takhle se tomu říká. A co, dobrý? No, jde to, dře to. No jo, tak dokud je v kuchyni, tak je to dobrý. Ale je 15, teda počkat. 12. 12? Dědo, neříkej to, dědo ne. 12. No tak 12 to je... Ne, dědo, neříkej to. To je dost náročný, dědo, ne? Tak To. Procházky no, jako... a tak. Já máme od procházky, no. Hlavně když zdeháme před úchylama a tak. Uchy co? Uchypama? Ne, opicema, uchylama. Jo. No, Nejseš náhodou taky uchyl? Ale co? Já? Ne. Já je střílím. Jako ty děti? Ne, ty úchyly. Tak to bys mohl počít nějakou zbraň domů. Ne, to vůbec, to nepřipadá v úvahu, já ti nepůjčím vůbec nic. Stej tam z baťušku, hele, uděláme dohodu, já ti tady dám takhle něco moc dobrýho a ty mi něco dáš za to. No, já mám lepší nápad. Ty tady budeš okopávat zahrádku a já si jdu odpočinout. Cože, ale to jsem si nepředstavoval.